známá je, známá evropská automobilka, která vyjáví krásné velké pneumatiky pro naše stroje. 515, slovenská posádka, zezvolená. Nebudu ukazovat líko, nebudu ukazovat pásku, nebudu ukazovat nic, jenom před... Vlastní válec, 18 litrů objem. Pěkný stroj. Mimochodem, Kapra se nevyrábala jenom v Kopřivnici, ale ona se vyrábala také v Bánovcích nad Vemeravou. Kamera přesunutá výroba vozidel typu Kapra 141. Byly takové místo 140 tíček, 413, 6 a 6 MP, tak byly 15 tíč, 6 a 6 MP, kde nám tady má náprava vzadu. Kluci vidí, že jich chodí na hodu, aby mají zakontováno. Skvěle. Tak má pravdu kopperem. Jakmile počítá náprava, náprava je na té rozdíce na stoličko. Je to velké téma, které se hledává v kategorii S5, protože u těchto novějších strojů funguje tak, že každé kolo má svůj kůžní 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 kůžní